Budu. Tam teda lidi. Tady... Co se lítá? Vosa! Na tvojí ruce! Neřví. Vosa! To je pryč, už uletěla. Tak to bylo dobrý. To jsem si koupila. To je všecko natočený teď. To jsem si koupila mamka. A to dám na YouTube, víš to? A i s tou vosou. No. No, ty si namažeš pusu a pak teď tě zasviníš skleničku. No, to bys měla vidět tady. No, hezky. Čau. Už jsem ji zapnul, víš?